dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. S určitou pýchou jsem a hrdostí konstatoval, že náš premiér říká, že Česko nestojí o tu podporu jednotek NATO v Evropě americkými vojáky. Poláci, jo, Litva a tam ty státy a možná i na jihu, ale my ne, což jsem na to hrdý a pyšnej a taky vím, že my to nepotřebujeme. Jednak si to vyřídíme sami, jako vždycky. Za druhý jsme tak silní, že už do armády ani prachy nedáváme, aby jsme ji nepřezbrojili. No a za třetí, oni se nás stejně všichni bojejí, takže sem jen tak nikdo nevleze. A za čtvrtý máme toho Sobotku. To je jako rozený vojevůdce, já vždycky, když na něj koukám, úplně vidím vejložky a říkám si, s tebou bych šel světa kraj, hele. Ten jenom promluví a člověk jako zjihne a říká, ne, ne, to jako, ten by nás vedl dobře. Čili to mě ohromně uklidnilo. Trošku jiná věc je, že jsem se zrovna tak dozvěděl, že máme tu poslankyni komunistickou paní Semelovou, což to jméno je výstižný, v tom, že řekla, že není přesvědčená, že Milada Horáková byla k tomu doznání, který je samo o sobě absurdní, donucená. Někdo ji zažaloval, no teď ji mají teda soudit, do toho já nemluvím, že jo, protože to je věc soudu, ale ten státní zástupce ještě tu žalobu nepodal, protože prej ten výrok musí posoudit soudní znalec. Teda znalec, ne soudní, znalec. Ale znalec na co? Ona řekla, že nebyla donucená. Celý svět teda ví, jak to bylo s Miladou Horákovou. Celý svět. Ale my hledáme znalce. Takže to bychom mohli mít znalce na počasí. Jak bylo včera. No ne, tak ať nám znalec řekne. Chvíli bylo hezky, chvíli ne. To ale subjektivní dojem, že se vám zdálo, že je hezky. To bylo hezky vám. Nebo bychom mohli mít znalce na to, jestli jsem učesaný. No tak tady nemůže být právo, když neumíme elementární věci. Víte, je něco jako je osvětímská lež a mělo by být něco podobného lží o komunismu. To bychom měli tady rychle zavést.